v roce 1939 došlo k zavedení ponorkového odznaku, udělovaného kapitánům, důstojníkům a příslušníkům posádek ponorek za bojové akce, zranění na bojové plavbě nebo odvážné činy vedoucí k záchraně ponorky. Během let bojů vlčích smeček s protiponorkovými loděmi a letadly utrpělo ponorkové námořnictvo velké ztráty a z bývalých lovců se postupně stávali štvanci. Pro podpoření morálky námořníků, kteří zatím všechny tyto nástrahy přežili, ustanovil vrchní velitel německého válečného námořnictva admirál Dönitz 15. května 1944 ponorkovou bojovou sponu, původně pouze bronzovou, později i stříbrnou a zlatou. Udělení spony nejdříve nemělo žádná pevná kritéria a záviselo na návrhu kapitána ponorky na základě hodnocení jednotlivých námořníků během bojových plaveb. Po zavedení dalších stupňů se udělovala bronzová spona za 90 a stříbrná za 180 dní strávených na moři během bojových plaveb. K udělení zlaté spony během války již nedošlo. Navrhovaná podmínka představovala 300 dní bojových akcí, na konci války tedy již nereálný počin. Podlouhá 76 mm dlouhá zinková nebo stříbrná spona má ve středu motiv ponorky, kolem ní je věnec s orlicí, svastikou a skříženými meči. Po stranách jsou ozdobná křídla z dubových listů. Nosila se nad levou návrsní kapsou námořnické uniformy.